Ahoj, já vás vítám u dalšího vlogu. Začínáme ranní procházkou s Aaronem a s Filipkem. Tomáš si jel vybírat oblek na svatbu a my jsme se šli projít. Filip teďka hrozně miluje takhle jízdy v kočárku, kdy se může dívat, že nemusí spát, ale že se může dívat hlavně na auta, na šalinky, jsme v Brně, takže na šalinky, na busy, jo, autobusy, trolejbusy a tak. Takže ho to strašně baví, což je super. Protože když byl malinký, tak kočárek nesnášel. Tak jako ho úplně nesnášel. Takže už si na něj zvykl, hlavně tady na ten sporták, což je super. Já jsem se tak spontánně rozhodla po cestě, že nazbírám bez, protože jsem tady na pár místech viděla bez, dokonce i bez škůdců, že tam nebyly taky ty malý broučci. Takže jsem ty vykvetlí nějaký natrhala a rozhodla jsem se, že udám bezový sirup, protože ten máme rádi. Aaron si hledá místečko na bobek. Pytlíčky máme samozřejmě, zvedáme. Doufám, že vy všichni, co máte psi, jak taky zvedáte a uklízíte po nich. Dobrý den! Jsi šťastný, že jste venku. Koukej, koukej no. Koukej se. Já jdu zvednout bobek. Bezovej sirup, vypadá, že je pivo, ale není to pivo. Je to bezovej sirup. Udělala jsem ho totiž ze třtinového cukru. Takže proto je tak tmavší, ale potom v té šťávě má už... Tady jsem si třeba udělala, jo. Má normální prostě... barvu. Takhle. Nic nevařím, jo. To tady všechno otvírá fíla. Takže moje práce je jenom chodit za ním a uklízet. Nech to, to je tátu vtříděnej. Nech to, to si táta pak vytřídí s tebou, ale až přijde táta, jak si to vytřídíte a zanesete to do popelnic. Dobře? Tak, zavřem. To je práce, Fili, jakože bys to usnadňoval, to se říct nedá. Tak, a už to necháme, jo. A mražák taky neotvíráme. Pojď, ukážem jim ten bagr. Jo, ty jsi nešťastníček. Ty jsi tam chtěl přehrabovat v mrazáku, vy. No jo, a tak si pojď podívat. Tady můžete vidět v tom steklonka, jak naštvaně odchází. Takhle to nějak vypadá i ty jeho nohy, jak buší těma rukama do země. No, myslím si, že nejen puberta bude moc příjemná. Někdo mi tam psal do komentáře, ať ukážu i naštvanýho Filipka a nejenom usměvavýho, tak samozřejmě já tam vždycky říkám a jí to píšu, že Filipek má i tyto své nálady, akorát v tu chvíli většinou neberu foťák do ruky. Prostě snažím se ho spíš nějak rozptýlit, uklidnit a tak. Pojď! Ale chtěli jste to, máte to mít? I takový to Filipek je. Naštvaný, bušící do země, ale prostě takové jsou emoce a patří to k tomu. No pojď. Už nejsi naštvaný? Tak jasně, byli si na něm zlost. Prosím, dáte mi to tam zpátky. Ukážu vám naši oblíbenou hru. Děkuji. Píp, píp. Ty jsi tak škodolibej, spadlo mi to. A je, vy jsi zavšiml, vy jsi zavšiml. A jak dělá pejsek? Tak nedělá, jak dělá Aaron? Řekni, bav, bav. Ano, jak dělá pejsek? Bav, bav. Bav. Bav, bav, bav. Pojď za mnou. Takových pár krůčků, jako udělá. Těšíš se? Kouká na auta a mě neví. Ano! Ahoj! Čau! Už mě vidí. To je radostí. Drž. Drž. Pust. To je dobře. Šikule. To jsou naše hrátky s obou stranou lepící páskou. Jaký hrátky?
Nepapej to. Pěkný katuško, ty už se můžeš vdávat. Poznáš si mě. Tak Tomáš tady se snaží Filipovi udělat nějaký malej bunkr, ne moc děsivej, jenom takový průchozí, prakticky tunel. Tak vy jste vysvobodil, pane. Minule se mě ptali, kde to bylo, ty praseta? V Lužánkách. Fili je tam, akorát ono hodně fouká, že? Koukáš na ně? Aaron se s nima kámoší, klasika. Ty to mají svinč. Ty mají svinčí. A vrtí ocáskem na Aarona. To podle mě vrtí furt. Jste se očichali? Jdem zanést mé babičce Bohunce svatební oznámení. Tak co vy dva tady chillujete? Stavili jsme se do města. Někdo nechce spát. Noha venku. Je to pohodička. Koukáš? A ty? Taky koukáš. Už jde to míno, neboj. Když tady někdo nespínká, tak máme ještě jednu zastávku. Jdou. Utíkej! My vyrážíme opět na takový piknik. Nebo je to úplně piknik, budeme na jedné zahradě od kamarádky. A zase s těma stejnýma přátelema. To je tak, když se prostě dlouho nevidíte a pak máte hned samý příležitosti, že jo, Fili? Tomáš jel na kole, my jedem autem. Jo, takže Tomáš už by tam měl být. A měl by mi říct, jestli se tam dá zajet autem. Takže uvidíme. Tak Filip chvilku spí a my už máme jiný dítě na pučení. Já už to s těma malejma neumím. No je to tady krásný, velký, že? Ano. Jak nám to tak... Kdo mě to zatajil? Kdo nám to zatajil? Kopíku. A přitom majitelka ještě nedorazila. Co jsem vloupali. Co to ale mám za lesama? To je z té helmy. Jasně. Máš takovou helmu na hlavě. Ahoj. Tak tohle je pecka. Výsledek celodenního snažení na ohni. Dobré ráno. Máme tu další den. Tady jsem nachystala Filipovi nějaký ovoce. Už zkoušíme červený ovoce, jahody a tak. Oni totiž bývají často alergijní, ale Filip snáší zatím všechno jídlo v pohodě a hlavně je to hrozný žrout, takže se toho nebojím. A tyhle jahůdky jsou z balkónu, ještě tam má borůvky a maliny. Uvidíme, co mu bude šmakovat. Jahody má hodně rád. Víď? Je to dobrá jahůdka? Tu jsem vypěstovala, jo? Jo, vypěstovala, jo? Spolu jsme ji vypěstovali, že? Ty jsi zalíval, no? A tohle, vidíš? Práce přináší ovoce. Už snědl mango, jogurt, furt nemá dost. Tam je, no tu je pod tu ruku pracatou. Že? A kde je kočičko? Kočičko, malinko, kočičko. Mňau. Když nevím, si žeru to. A kde je? Tak počkej. Tak co umí nejlíp? Tak nejlíp umí krávu. Ale počkej, ještě umí jednu super věc. Ještě umí myšku tady. Kde je myšička? Malinká myšička. Tady tu leží, malinká. A tam je běruška, no tu máš rád. Jedna.
No, zkus to. Si myslím, že to stane jen tak. Jen tak, když se toho dotkne pusu. Pozor, dneska je velký den. Jdeme se úplně poprvé podívat na Tomáše spolu, jak hraje. Velký zápas, akorát bohužel dneska měl hrát za ten svůj tým, za který hrává v té amatérské lize, ale nakonec se nedostal, byl jako náhradník, ale zavolali mu, jestli si nechce zahrát za jiný tým, který má málo hráčů, takže řekl, že jo, jenom aby jsme se mohli dívat. Děfili. Tamhle to levé křídlo číslo 9. To není táta. To je jiné miminko s pánem. Stlumila jsem hudbu. Čekáme na tátu v autě. Tak zapnu to pení ještě, jo? Co tam vidíš? Kytičky? Jsou tam kytičky? Tak, ze zápasu už jsme dávno doma. Já jsem byl moc rád, že mě Kači s Filipkem přijeli takto podpořit, i když to nebyl nejpovedenější zápas. Snad se vydaří nějaký další, kdy se trošku víc předvedu. Nicméně, teď jsme se koukali na Superstar a Kači už odběhla za Filipkem, už to vypadá, že tam zůstane. Já jsem taky unavený, takže půjdu spát. Vítěze Superstar se dozvíme asi zítra. Tak jsem si řekl, že ten vlog pro tentokrát uzavřu já. Kači bude určitě ráda za jakýkoliv komentář nebo like. A budeme se vidět v dalším týdnu u dalšího vlogu. Tak čau.